Dnes budou policisté řešit ukradený notebook. Zloděj prostě mi ukradl notebook a viděl jsem ho tady a začali jsme se prát. Další případ odstartuje odhozený nedopalek. Viděl jste, jak to vyhodila tamhle ta. To je jiná poznávací značka. Dopředu a vzadu máte jinou značku. Ježiš, to já vůbec netuším, já jsem si sedla do auta mýho přítele. Vědou k podezřelému vozidlu. Ale prosím tě, noví sousedi, jo, nějaký problematický, prostě mají to nějaký u tebe kočárek. No přímo u mě v baráku, jo, přijela tímhletím. Já jsem ji 100% viděl z tohohle vystupovat. A nakonec budou přivoláni k napadení. Mě přepadli. Kdo vás přepadl? Nějaký capci mě přepadli. Já jsem měl na kole a oni mě normálně srazili. Delta 100, Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Pokud po příchodu domů zjistíte, že máte porušený zámek a otevřené dveře, tak neprodleně kontaktujte policii. Do jejich příjezdu nevstupujte dovnitř, protože pachatel může být stále na místě. Také se ničeho nedotýkejte a po zlodějích v žádném případě neuklízejte, abyste nezničili důkazy. Víš co, já si myslím, že do nějakého 92. 3. roku ten, kdo dělal řidičák, tak ještě umí jezdit. Ale potom to bylo prostě jenom, kdo má prachy, tak si ho koupil, že? Ale to už tady nikoho nezajímá. V dnešní době už to nikoho nezajímá. Máš řidičák, máš zbroják, máš, už jsi někoho zastřelil, no co? Máš zbroják, mám? A ty se pak divíš, že se bojím i jako spolujezdec v autě. A to je přesně ono. Nikdy nevíš. Víš co, to sedneš do autobusu a to nevíš, co ten řidič v sobě má, že? Pochybuji, že ráno šel do práce, že si foukal, jestli není pozitivní na alkohol a jestli nemá nějaký něco v žílách, že? Takhle správný dispečer by to měl dělat, ale... Proč by to dělal? Víš, kolik by musel spotřebovat na ústku a někdo to platit musí, že? Proč by mu to kupovali? Stačí jeden, to si odsucáte všech 20 šoférů. Delta 107, já 100. 107 napřímo a k dispozici. 107, jeď mi ulice Golčova 1 na Praze 4. Na dvorku se tam nachází nějaká kavárna a oznamovatel říká, že mu tamní zákazník měl rozbít notebook. Tak to prověřte. Díky. 107, věc jede prošetřit. V kavárně mu někdo roztřískal notebook. Vytočilo snad nějakého hosta hlasité ťukání do klávesnice? Delta 107 jede prověřit, co přesně se v kavárně událo. Dobrý den, já jsem vás volala. Tady se pánové prali a nevím, co se přesně stalo. Prostě ještě druhý pán utek. Zaplatil prostě rychle kafe a zmizel. A pán tady... Takže nevznikla vám žádná škoda? Jo, akorát no, je to tady rozházený, ale... Vám vznikla nějaká škoda? Tak jo, nám zkuste vysvětlit, nefunguje mi i teďko notebook, do p***ele. Dobře, přestaňte být vulgární, popište nám situaci, co se tady stalo. No, prostě šel jsem na záchod. No. A tady prostě zloděj prostě mi ukradl notebook. Takže vy jdete na toaletu a drahou věc tady necháte jen tak volně ležet na stole? To vás prostě... nenapadlo, že vám to může někdo odcizit? No tak já jsem si to nemyslel. Já jsem si myslel, že to bude úplně v pohodě. Jo, jasně, prostě. No, takže jste si mysleli, že to tady necháte, je tady paní prodavačka, no, že to vám to jako bude hlídat, nebo? Najednou to zmizelo. Já jsem byla prostě... vevnitř, já jsem viděla jenom zevnitřku, jak se tady prali. Najednou to zmizelo. Takže jste se někým pral teda. No a já jsem ten notebook našel samozřejmě pod jeho tričkem. Jasně, a ten takže... pán byl kde? A ten byl kde? Vy jste se sem vrátil zpátky, začneme od začátku. Ano. Šel jste z toalety. Notebook tady nebyl. Notebook tady nebyl, samozřejmě. Jo, a jak jste viděl, že on si ho vzal, nebo... Jak no, víte, že to byl zrovna no prostě on? Viděl jsem ho pod tričkem, jak rychle zdrhá. A kde jste toho pána viděl? On je, že seděl tady kafe, jako tady. A dal mi 50 a zmizel. Já jsem se vrátil a viděl jsem ho tady a začali jsme se prát tady.
celá ta situace na mě působila, jak se říká, příležitost dělá zloději. Kdyby ten pán si notebook dal do batohu, ten batoh si vzal sebou, tak by k celé situaci nedošlo a my jsme vlastně nevyjížděli na místo tam, kam jsme museli přijet. Dobrý, nějaký popis toho člověka? No, modrý tričko. Jo, vysoký, trošku, malej. Modrý, takhle světle modrý, nebo takhle tmavý, jak máte? No, světle modrý. Světle modrý, tričko, no, dál. A šedivý kalhoty. Trička, zhruba jak jako já, nebo menší, větší? Tak zhruba jako já. Jo. Těch 173. Barva vlasů, světlý, tmavý. Blondětý. Blondiák, jo. Jo, blondiák. Brýle. Ne, nemá. Fousy. Fousy jako nemá. Naušnici, strniště, tetování. Strniště jenom. Nemá. Něco, co by na základě čeho byste ho poznal? Nějaký markant, který vám utkvěl v paměti? Mluvili jste spolu? Ne, jenom jsme se prali, on utek. Takže půjdete s námi do služebního vozidla, no, my se budeme podívat. To bych velice rád. Pokud toho pána najdeme, tak vaše svědectví pro nás bude taky důležité, abyste řekla, jestli to byl ten pán. Ano. A sepíšeme to buď tady, nebo přijdete k nám na služebnu. Takže no, vybavte si, tady, jak jasný, ten pán jako vypadal. Jo, my se jdeme podívat, jasný. Nikam nám nebude jít, vy stejně máte. Já jsem tady, ano. Službu, takže ano. Budete tady. Dobře. Jo, já jdu s váma. Takže pojďte. Zloděj, co krade notebook a zaplatí kafe? To je nějaké divné. Doufejme, že se údajného pachatele podaří vypátrat a vysvětlí, jaký byl jeho motiv. To je strašný. No tak když tak vyhlásíme pátrání, že jo, po pánovi. Vy s náma pojedete na služebnu. Jo. Pokusíte se sestavit portrét toho muže. Jednodušší by bylo, kdybychom ho tady našli, kdyby ho nenapadlo nasednout do autobusu a odjet. Tamhle koukejte se, tamhle jdou nějaký mladíci, nějaká nevidím rodinka ho, tam byla. Říkal, že měl sako nebo co. A věk, kolik mu tak mohlo být? Tyjo, 35 nějak kolem. Takže už starší chlap. Starší chlap, no. A vlasy krátký, dlouhý? No, no měli tak kratší jak vy, nebo stejně dlouhý? Ne, ne. Kratší, jakoby takhle. Jako na Ježka, Mikado? Mikado, no, takový, jakoby. Kolegyně vlastně volala přes stanici našemu operačnímu, kde mu dávala popis. Operační nám obratem sdělil, že se pokusí zjistit z kamerových systémů, zda se útočník ještě někde v okolí nenachází. Co sedmička napřímo? Tak tady mám informaci z kamerového a okolí nikdo zvědějící popisu se nepohyboval. Tak my tady jdeme pátat ještě v blízkých ulicích, jestli budeme mít štěstí. Šedivý sako. Já to nechápu. Tamhle ten. Podívejte se na toho muže před náma. Tamhle. Jo, to je on. Určitě? 100%. Jo, to je on. Stovko, máme muže, který se dopustil krádeže. Haló, pane. Je on, co mě to ukrát? Dobrý den. Dobrý den. Ukradl jsi mi notebook, mlátil jsi mě tam, no. Dobrý, můžeme. On je asi nějaký mimo, ne? Nebo chcete mi, můžete mi říct, kde jste byl před chvilkou? Dobrý den, já se právě vracím z práce. To je docela hodně důležitého jednání, takže já nevím, co se tady. Vy jste v žádné kavárně nebyl, ukryt? Ne, rozhodně ne. Nevím, no, máme popis pachatele, tady pan nás volal, nebo ne on, ale obsluha jednoho baru a řekli nám, dali nám popis, který se přesně jakoby shoduje s vaším. Takže máme dva svědky. Krátký vlasy, na mikádo, světlý vlasy, modrý tričko, tohleto. Můžeme vidět vaše doklady? Já máte samozřejmě u sebe doklady? Můžu vám dát doklady a já jsem. Takže chcete říct, že jste nikdy nebyl v kavárně? Já jsem se v té kavárně zastavil, to ano, ale jenom jsem se tam dal rychlý. Dobrý, můžeme tady doklady. Běžel jsem, já se moc omlouvám, ale já u sebe nemám teď doklady. Jo, vy nemáte žádný doklady. Takže vy jdete z práce, jak jste říkal, tvrdil jste nám jako. No, já si teďka nechávám právě dělat občanku novou. Dobře, pokud si nechcete, musíte mít lísteček o tom, že buď vám. Omlouvám se, nemám ho teďka u sebe. Takže pojedete s náma a my si vás zjistíme. Buď pojedete dobrovolně, pane, vy se uklidněte. Buď pojedete dobrovolně, nebo vám budou přiložena služební pouta. Pán se choval celkem v klidu, odpovídal na naše otázky. Ze začátku tvrdil, že vůbec nikde nebyl, že jde z práce. Pak aspoň připustil to, že byl v kavárně, ale o krádeži notebooku nechtěl nic slyšet. 3 měsíce jsem pracoval na tady tom projektu. Chápeš, rozumíš tomu?
Kdo mě to zaplatí? Notebook mě můžeš zaplatit, ale tady to ne. Ale chápeš, to je prostě, to jsou miliony, chápeš? Ale prosím mě, nepřeháněj. Přestaňte, dejte si odstup od sebe. Já jsem ti chtěl jenom pomoct. Pomoct? Nevím, co to tady... Pomoct? Jako v čem jste mu chtěl pomoct, že jste mu odstřel notebook? Padal mu tablet, tak jsem ho chtěl vzít a prostě zvednout, to je celý. Ty mě jako servík, ale řekl, že jste ho měl sebou u sebe, ale když jste platil, tak jak to je? Vymýšlej si, já nevím, prosím, já nevím, co je to tady na mě za hra, ale rozhodně nic takového. Doklady nemáte, lžete nám věčně. Vy jste teda nic neodcizil. Nevím vůbec, o čem mluví. Já jsem opravdu mu chtěl jenom pomoct. Vyřešíme to, vyřešíme opravdu to za dobrotu na žebrotu, kámo. Vyřešíme to jediným způsobem. A to je v pořádku. Klid, jo. Jak jsi na mě vrhl? Ale nějak to dořešíme, jo. Takže vy si jdete s kolegyní pro věci do nás, k našeho autu. A vás vyzývám, vy jste mě teda nasledoval. Tak pojďte. Dobře. A jdeme. Takže vy si vezmete věci, dostavíte se k nám na služebnu. Ano. A tam se píšeme to, co jste nám tady říkal. Pána si vezmeme sebou, předvoláme i servírku a dáme to hromady. Jo, dobře. Takže dneska v 6 hodin u nás na služebně. Jo, dobře. Jo? Děkuju. Já vás jenom požádám, dejte ruce nahoru. Máte u sebe nějakou zbraň? Ne. Nemáte nic? Tak se opřete o auto. Nechápu, co je tohle za... Jsem fakt nic neudělal. Pokud jste nic neudělal, jedině dobře pro vás. Podezřelý muž se nakonec na služebně ke svému činu přiznal. Nešlo mu o notebook jako takový, ale o data k projektu, na kterém poškozený muž usilovně pracoval. Hard disk nakonec otřesy přežil a data se podařilo zachránit. A muž z kavárny tak o svou práci naštěstí nepřišel. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.